Tak, čau střelci, dneska vám chci ukázat takový svůj drill. Já jsem zjistila, že potřebuji neustále procvičovat výměnu zásobníků a hlavně reakční schopnosti. Což znamená, že tady mám timer, já mám konkrétně pak 3 a vlastně jedu high ready a můžete high ready i low ready, což znamená high ready, připravená pažba je jakoby v podpaží, low ready, laven směřuje dolů. Na pípnutí odjistím, výstřel, kontrola, zajištění, sken. Já to dělám tak, že v momentě, kdy se mi líce nedotýká pažby, tak mám zajištěno vždycky, takže furt pracuju s pojistkou, furt. Terezie! Vždycky mi to něco pokazí.